Ahoj Romane, je za náma konec prázdnin, období, které bývá investorsky obvykle velice klidné, bez nějakých výraznějších pohybů. Řekneš nám, co se dělo na trzích během srpna? Na akciových trzích během srpna ten vývoj byl poměrně odlišný. Pokračoval dále v růstu z předchozích měsíců. Stálo zatím překonání odhadů analytiků ohledně čistých zisků a tržeb firem, ale také uklidnění ze strany Fedu, že přistoupí k případnému měnově politickému zpřísnění. Co se týče jednotlivých indexů, dařilo se S&P 500, americký akciový index si připsal 2,9%, evropský index 2%. Co se týče po předchozím propadu na rozvíjejících se trzích, které byly způsobeny čínskou ekonomikou, tak souhrnný index MSCI Emerging Markets si připsal 2,42%. V Číně dále vlastně přetrvávají ty obavy z možné další regulace a i nově zveřejněná data ohledně zpomalení ekonomiky přispívají k tomu, že jejich indexy se pohybují kolem nuly. Vlastně ten region byl tažen například i indickou ekonomikou, která si připsala krásných 9,4%. Nicméně nejvíce se dařilo středoevropskému regionu, který byl suverénně výše oproti ostatním, a to na 5,8%. Dokonce český akciový index si připsal 6,18%. To nám dělá radost, že středoevropský region patřil k těm nejvýkonnějším trhům, protože máme fond zaměřený právě tady na ten region, Konsek Invest Akcie Nové Evropy. Dařilo se nám nadále překonávat index třeba pražské burzy nebo benchmark toho fondu? Ano, dařilo. V srpnu jsme připsali na fondu 6,63%, tedy překonali jsme jak pražský index, tak i středoevropský region. Porazili jsme dokonce i benchmark na měsíci. To samé se nám podařilo o více než 7% v případě zhodnocení od začátku roku, kdy fond připsal svým investorům zhodnocení 29,51%. V srpnu jsme dokázali historicky prvně prolomit hranici 300 korun za podílovou jednotku. Konkrétně k 38. hodnota dosáhla hodnoty 303 korun. A co stálo za takhle dobrou výkonností? Já vím, že v těch předchozích měsících byly tahounem zejména banky a řekněme očekávaný růst sazeb a zvyšování jejich marží. Bylo tomu tak i během srpna? Je to přesně tak, jak říkáš. Ten bankovní sektor byl tím hlavním tahounem tohoto regionu. My máme v bankovním sektoru zhruba 42% aktiv fondu. Jsme výrazně nadvážení nad benchmarkem. Jak jsi zmínil, za tou dobrou výkonností jsou právě ty rostoucí sazby, například, či očekávané rostoucí sazby, a to přináší bankám lepší hospodářský výsledek. Co se týče konkrétních titulů, tak například polské banky Millennium či Alior Bank si připsali v prvním případě 33,9% a v druhém případě 18,4%. Co se týče těch největších pozic, které máme například v top 10 pozicích fondu, jako je například Nová Ljubljanská banka či rumunská banka Transylvania, tam bylo zhodnocení 5,8%, po případě 5,9%. To jsou moc hezké výkonnosti. Věřím, že se podobně dařilo i našemu největšímu fondu, tomu střešnímu, Active Invest Dynamický, protože právě zastoupení tohoto našeho fondu akciového tam má největší váhu. Řekni nám, jak se nám dařilo na těch globálních fondech? Je to tak, v aktivu vlastně máme tento fond z téměř 13%, což tvoří téměř čtvrtinu v rámci akciové pozice, kterou máme aktuálně nastavenou okolo 80% a jsme tudíž oproti neutrálu podváženi o 50%. Fond si připsal za měsíc srpen 2,32%, od začátku roku 11,18%. Kromě středoevropského regionu stálo za zhodnocením i ten právě rozvinutý region, který samozřejmě v portfoliu máme, ale máme ho výrazně podvážen, obzvláště co se týče Severní Ameriky, jelikož zde se stále domníváme, tady se nic nezměnilo, strategie fondu ani složení fondu v portfoliu se nezměnilo. Stále se domníváme, že jsou akciové tituly v Americe poměrně drahé a že jejich růstový výnos nebo by růstový potenciál už byl vyčerpán. Proto nadále věříme hlavně středoevropskému regionu, po případě rozvíjejícím trhům. Co se týče té výkonnosti, tam trošku negativně dopadala měna, jelikož my
stále zajišťujeme 75% dolarové pozice, 12,5% eurové pozice, kdy vlastně měna se vyvíjela tak, že jsme nerealizovali ten dodatečný případný zisk s vývojem měny a mělo to tedy negativní dopad na konečnou výkonnost fondu. A jaká byla za ten uplynulý měsíc? 2,32, pardon. Jo, tak takhle by to mohlo být každý měsíc. Ještě nám pověz o tom fondu Consec indexový, protože to je fond, který kopíruje strategii BlackRocku a BlackRock má malinko odlišnou strategii. Oproti nám v těch předchozích měsících naopak navyšoval váhu akcí. Tak jsem zvědavý, jestli na tom byli lépe nebo ne. Za ten měsíc srpen si připsal fond 2,12%, od začátku roku je to vlastně 9,29%. Jak jsi zmiňoval, strategie je poměrně odlišná, jelikož fond je více zaměřen na zejména trhy v USA, jo, kde opravdu ta složka je okolo 60%. V uplynulých měsících strategie BlackRocku byla nastavena odlišně oproti fondu od začátku roku, kdy akciová složka byla postupně zvyšována z nějakých 60% na aktuálních 86%. I zde fond plně zajišťujeme do koruny a tedy vývoj měny měl negativní dopad na tu celkovou výkonnost fondu. Tak to jsou velice slušné výsledky. Věřím, že akcioví investoři by měli být spokojení za uplynulý měsíc. Řekni nám, jak jsou na tom konzervativní investoři, kteří investují do dluhopisových fondů, protože dluhopisy nejsou úplně v nejlepší situaci v prostředí nízkých úrokových sazeb a očekávání růstu sazeb. Nejsou ideálním nástrojem. My ty fondy máme nastavené v celku konzervativně. Řekni nám, jak se nám dařilo, nebo jak se dařilo na dluhopisových trzích v srpnu? Celkově na dluhopisových trzích vývoj nepřekvapil ve smyslu, že pokračoval vývojem z předchozích měsíců. Tedy nic zásadního se neměnilo. Například americký desetiletý výnos se zvýšil jenom nepatrně, a to z hodnoty 1,2 na téměř 1,3%. Stejně tak to bylo v eurozóně, kdy výnos do splatnosti desetiletí je stále v záporu a zvýšil se také velice nepatrně, a to na nějakých minus 40 bazických bodů. V čem je to ale překvapivé, je to, že obecně světem obchází strašák inflace a investoři by očekávali tradičně, že dojde k nějaké reflexi na dluhopisových trzích. Nicméně to se nestalo. Dokonce i rizikové prémie na dluhopisech investičního stupně klesly, a to o 3,9% a u spekulativního dokonce o 4,7%. Kde došlo k nějakému zajímavějšímu vývoji je Česká republika, kde ČNB v srpnu zvýšila opět úrokovou sazbu a například dvouletý výnos je na nejvyšší hodnotě od března roku 2020. Takže výnosy postupně narůstají, byť mírně, jak jsi teďka pověděl. Tak jak se dařilo našim fondům? Šly ceny dolů nebo se nám podařilo udržet pozitivní výkonnost? Souhrnně lze říct, že proti trhu jsme byli opravdu dobří na fondech, jelikož jsme přinesli na všech našich dluhopisových fondech klientům kladné zhodnocení. Co se týče například Consec Invest dluhopisového, tam jsme přinesli investorům zhodnocení 0,18%, nicméně oproti benchmarku jsme byli výše o skoro procento. Od začátku roku jsme přinesli investorům okolo 1,6% a benchmark dokonce porážíme o celých 5%. Takže vypadá, že konzervativní nastavení nese své ovoce. A jak je to u našich dynamičtějších fondů? My máme fond Consec vysoce úročených dluhopisů, který jsme spouštěli letošní rok. Jak se nám dařilo tam? Fond si připsal za měsíc skvělých 1,05%. Od svého spuštění v březnu letošního roku si připsal téměř 2,5%. My jsme vlastně pokračovali dále v tom plnění aktiv do fondu. Jeden příklad společnosti, kterou jsme zařadili, je společnost Efilet Wind. Je to norská společnost, která se zabývá větrnou energií.
Takže fajn, takže ten cíl fondu zatím se plní tak, jak jsme si stanovili, tak já věřím tomu, že tomu tak bude i nadále. Uvidíme, co nám přinese podzim. Já ti moc děkuji za komentář a budu se těšit zase v září. A taky.